Zprávy televize od RAJ jsou připraveny a právě začínají. Dobrý podvečer. V centru Studénky finišuje rekonstrukce ulice Beskydské. Celý prostor začíná dostávat finální podobu a stavební ruch tady už brzy utichne. Takto vypadala ulice těsně po zahájení prací a takto vypadá dnes. Několika měsíční rekonstrukce se kromě parkovacích míst týká i kanalizace a v podstatě celého okolí za obchody. Minulý víkend se tady asfaltovalo a následující dny přibude dopravní značení na silnici. Celá ta akce bude ale dokončena trochu později. Za vagonářem se dělají ještě nějaké prostory nebo úpravy povrchu, kde máme posazené obruby pro zachovávanou zeleň a bude akorát dosazena zámková dlažba, mobiliář, ale až v následujícím roce. Na místě bude stát i parkovací automat. Dá se říct, že všechna stání za obchody budou spoplatněna. Řidiči tady zaplatí 5 korun za půl hodinu a 10 korun za hodinu parkování. Ty parkovací automaty tady nejsou dané proto, aby město na tom nějak vydělávalo, ale proto, aby bylo řízené to parkování, aby si tady lidi neodstavovali auto na celý den, ale aby byla zabezpečena obslužnost těch lidí a dostupnost obchodu na náměstí, aby si každý mohl přijít nakoupit a zase odjel, aby tady prostě nebyly auta odstavené na delší dobu zbytečně. Šikmá i vodorovná stání po levé straně ulice jsou zdarma a slouží hlavně obyvatelům přilehlých domů. Místo původních 40 se teď na Beskydskou ulici vleze přes 100 aut. Díváte se na Odru, proud informací ze Studénky. Vedení městského úřadu připravilo k projednání radě města nový materiál, který se týká optimalizace fungování úřadu a tím i počtu zaměstnanců. Do konce března roku 2012 tady bude o další 3 úřednická místa méně. Chceme využít přirozeného odchodu zaměstnanců, ať už do důchodu, anebo odchodu k jiným zaměstnavatelům. Město tak ušetří celkem v rozpočtu pro rok 2012 zhruba 1 000 000 korun. Podle tajemníka se jedná o další fázi organizačních a personálních změn. Občané ale rozdíl v kvalitě poskytovaných služeb rozhodně nepoznají. Pozitivním faktem je také to, že díky pečlivé práci v personální oblasti a optimalizaci procesů na úřadě město nemusí zadávat provedení personálního nebo systémového auditu. Já se domnívám, že když se věnuje dostatečná pozornost personálnímu plánování a ty věci se sledují v dlouhodobém horizontu, tak je možné poměrně bez nějakých větších problémů organizační personální změny provést a my jsme nakloněni právě této formě změn a chceme šetřit i v této oblasti finanční prostředky městu. O všech změnách se už brzy dozvíte nejen na internetových stránkách úřadu, ale i ve zpravodaji města a na dalších místech. Od 5. září si budete moci vyřídit záležitosti týkající se dávek pomoci v hmotné nouzi na ulici Poštovní v budově městské policie. Od 1. září je v účinnosti nová směrnice města, která se zabývá vyúčtováním náhrad za služby a práce hasičů. Ve Studénce se 9. září uskuteční již 18. ročník obranářského speciálu. Soutěže se zúčastní služební psovodi a psi ozbrojených složek státu z celé České republiky, Slovenska a Polska. Bližší informace najdete na uvedených stránkách. V pondělí 19. září zve město Studénka na Den otevřených dveří. Na městském úřadě si budete moci prohlédnout výstavu kreseb dětí, nahlédnout do městských kronik a pamětní knihy. Součástí bude také film o Studénce. Další místo bude městské kulturní středisko, které nabízí možnost prohlídky dělnického domu, vagonářského muzea nebo studia televize Odra. Naopak ve sportovních areálech si odpoledne můžete bez vstupného zabruslit nebo se vykoupat. Městské kulturní středisko připravuje další večer pro seniory, tentokrát s brněnskými vinařskými romantiky. Během večera zazní moravské lidové písničky a povídání herce Zdeňka Junáka o natáčení četnických humoresek. K tanci a poslechu kapela zahraje 23. září v Dělnickém domě. Město Studénka opět jako každoročně připravuje pro příští rok vyhlášení úspěšných občanů města a osobnost Studénky 2012. Návrhy na ocenění může podat každý občan města, a to do 31. listopadu 2011 na podatelnu městského úřadu. Na poslední srpnový víkend odjeli zástupci našeho města do polské Dabrovy Gornice, kde probíhalo další formální setkání obou partnerských měst.
Během celého víkendu se delegáti domluvili na dalším plánu projektu Comenius Regio a v neděli navštívili společně s tamburašema a swingbandem místní dožinky. Čtyřčlenná delegace ze Studénky přijela na pozvání polské strany už v pátek a měli opravdu nabitý program. My jsme už v pátek večer jsme si stanovili ty základní body, které budeme chtít projednat v jednotlivých sekcích. V sobotu jsme už pracovali školy se školami a MOPT s naší základní uměleckou školou, kde jsme detailně rozpracovávali to, co nás čeká, a hodnotili jsme taky to, co jsme už vytvořili za ten rok konání toho projektu. Co bychom asi tak mohli nastínit, co bude v nejbližších dnech? Plánujeme soutěž mezi žáky základní školy v Polsku a základní školy u nás na krátké zpracování filmu na volný čas a ekologii. A takové bližší bude to, že se setkáme, že my tady pojedeme s pracovními dílnami, pojedeme do Polska v prosinci na Mikuláše a naopak zase 3-4 pracovní dílny si připraví učitelé a vedoucí tady z MOPTu a přijedou k nám na Velikonoce. Víkend delegace zakončila v parku v Dabrově Gornici na akci s názvem Dožinky městské i požehnaně lata. Ve volném překladu festival sklizně a požehnání létu, kde vystoupili i naše tamburaši a swingband základní umělecké školy. Dożynki to tradycja w Polsce, tradycja generalnie terenów wiejskich, a tak naprawdę to wszędzie tam, gdzie uprawiało się zboże, gdzie uprawiało się płody rolne. Na zakończenie jest takie oddanie czci tym, którzy pracowali, no i podziękowanie za te dary, plony. Podle slov delegátů se spolupráce mezi oběma partnerskými městy vyvíjí správným směrem. Ta sobota, neděle se odbývala ve velice dobrých vzájemných kontaktech, udělali jsme hodně práce a přitom jsme si užili. Bardzo się cieszę, że podczas właśnie dożynek pojawiają się nasi przyjaciele ze Studenki. Dzisiaj mieliśmy przyjemność wysłuchania zespołu tamburystów i wiem, że jeszcze będzie Big Band. Big Band będzie grał. Znamy się od kilku lat, współpracujemy, znamy się z prezydentem, znamy się z działaczami kulturalnymi, którzy działają w Studence. Jest wymiana młodzieży, pokazujemy swoje tradycje, pokazujemy swoją twórczość, Studenka to samo. Mało tego, uczestniczą we wspólnych projektach europejskich i myślę, że to jest właśnie to, że Europa jest wspólna, że jesteśmy wspólnie w Unii Europejskiej. Další partnerská akce se uskuteční u nás ve Studence a tou bude 14. září v knihovně na sídlišti veřejná vernisáž výstavy polské výtvarnice Ivony Wilk. V sobotu 27. srpna opět ožila zahrada u dělnického domu. Už tradiční ukončení léta si nenechalo ujít okolo 500 návštěvníků, kterým na pódiu zahrály dvě kapely. Jako první zahrála pětičlenná skupina Billowed Mark ze Studénky, která něco po 8. hodině večerní rozehrála diváky svou bigbeatovou hudbou. Představili tady skladby z čerstvě natočeného EP Bylou nás pět, které bude k dispozici od 16. září na jejich koncertech. Tak teďka 16. 9. budeme křtít nové CD naší skupiny V pekle tady, tak určitě přijďte nás podpořit. Divácká podpora nabudila všech pět rockerů a důkazem toho byla spokojenost během vystoupení i po něm. Hrál jsem dobře. Všichni jsme se slyšeli, taky jsme si zaspívali a prostě se těším do pekla. Po nich už mohla nastoupit zábavová kapela A-Band, která ve Studence a okolí rozhodně neznámá není a karnevalem hudebně provází už bezmála 10 let. Ta si pro návštěvníky připravila bohatý repertoár od Jiřího Schellingera přes Kabát až po Roxette. A pro ty, kdo se nenasytili hudbou, bylo samozřejmě připraveno bohaté občerstvení.
Je to tady perfektní, přijeli jsme až z Ostravy a nevíme, jak se dostaneme zpátky. Jo, každý rok jsem tu, tu je to nejlepší. Jsem spokojený, jsem tady první rok a výborné. No je to, holky, je to vynikající, to jsem nikdy nezažil. Takovou parádní muziku. Léto je sice za námi, ale pro vás Městské kulturní středisko nachystalo mnoho dalších akcí. Jejich rozpis můžete vidět na webu mksstudenka.cz. O víkendu odehráli naši prvoligoví házenkáři své první zápasy v nové sezóně. Muži přivítali tým z Brna. Silný soupeř vedl už v poločase 4-8. Druhé půli domácí zabrali a snažili se čtyřbodové manko smazat. To se jim ale nepovedlo a utkání skončilo za stavu 12-15. Naopak ženám se v zápase proti Krčínu vedlo lépe. Od začátku vyrovnaný souboj skončil remízou 13-13. Fotbalisté mají za sebou už 3 zápasy podzimní sezóny. Naposledy zavítali na hřiště do Spálova, kde remizovali 2-2. Další zápas je čeká už tuto sobotu 3. září v 16:30, a to s Fulnekem na hřišti tělovýchovné jednoty Studénka. V ten týžden se na zimním stadionu koná poslední ze série žákovských turnajů v minihokeji. Začátek je naplánován na 9 hodin ráno. Přijďte povzbudit domácí i vy. První zářijové zprávy jsou u konce a všem dětem přejeme úspěšný školní rok. Dobrý den, dnes je s námi ve studiu Tereza Maléřová, nedávná absolventka základní umělecké školy Jana Amose Komenského. Vítej u nás. Dobrý den. Ty jsi nedávno byla se symfonickým orchestrem z Prahy na turné Rock Meets Classic. Můžeš nám říct, jak jsi k tomu vlastně přišla? No, já jsem k tomuhle turné přišla absolutně náhodou, protože půl roku dopředu, než tohle vůbec bylo, mi volala kamarádka, jestli bych chtěla jít na zájezd právě s tímhle orchestrem do Švýcarska. A tak jsem s ním jela a tam jsem se dozvěděla, že jezdívají každý rok na tohle rokové turné, a tak mě to nadchlo a chtěla jsem jet, tak jsem jela. Jaká byla tvoje pozice v orchestru? Na co jsi hrála? Hrála jsem na lesní roh. A jak dlouho už na něho hraješ? Na lesní roh hraju asi od 6. třídy možná, takže bych řekla takových 8 let. Můžeš nám přiblížit, co to vlastně turné Rock Meets Classic je? Co to znamená? Rock Meets Classic znamená spojení rockové hudby se symfonickou, s vážnou hudbou, a vlastně turné Rock Meets Classic jsou koncerty, které byly v zemích jako je Rakousko, Německo a Švýcarsko, a vystupovali tam 4 slavní zpěváci ze slavných skupin, nejznámější asi Ian Gillan ze skupiny Deep Purple. No a vlastně zpívali s doprovodem rockového bandu a symfonického orchestru, a já jsem právě hrála v symfonickém orchestru. Kde se ti líbilo nejvíc? To se nedá tak říct. Každé to město bylo něčím jiné a něčím výjimečné, a všechny ty koncerty byly úžasné. Bylo to tvoje první turné, nebo už jich máš za sebou víc? Ne, bylo to první. A chtěla bys si na nějaké další? No, tak kdyby se naskytla ta příležitost, tak bych možná jela. A jak jste se na vystoupení připravovali? Jak vypadá takový normální den se symfonickým orchestrem? No, když už to bylo rozjeté a všechno tak v plném tahu, tak většinou to vypadalo tak, že jsme vstali v hotelu, nasnídali jsme se, šli jsme do haly, kde jsme měli koncert, tam jsme zkoušeli chvilku, pak jsme měli volno, nějaký ten oběd, a vlastně pak už se začalo připravovat koncert, kde jsme měli vlastně ten koncert, a po koncertě jsme jeli na hotel, kde jsme spali, pak jsme se probudili a pak jsme jeli do jiného města. Jaké jsi měla pocity ze spojení vlastně klasické a rockové hudby? No, mně se to velice líbilo, já jsem byla překvapená. Bylo to v takovém duchu spíš tom rockovém, a ten symfonický orchestr to tam tak pěkně dobarvoval a přibarvoval, takže to, myslím, že to vypadalo moc pěkně. Už jsi zmínila, že jsi přišla do kontaktu se slavnými hvězdami. Jak to vypadalo v zákulisí? Trávila jsi s nimi nějaký čas? Jo, určitě. Bavili jsme se normálně. Byli to příjemní lidi, kteří se všema bavili, vůbec nebyli na myšlení. A hlavně teda musím říct, Dan McCafferty ze skupiny Nazaret, tak ten byl velice sympatický a ten se s námi bavil jako s kamarádama největšíma. Takže dá se říct, že toho si měla jakoby nejradši. Jo, asi jo.
Je někdo, koho by si vyloženě chtěla potkat, nějaký tvůj oblíbenec? Oblíbenec? Z těch slavných lidí? Ze slavných lidí? Tak těch je spousty. Možná nejvíc. Nějaký tvůj sen? Můj sen, to je nesplnitelný sen, protože ten člověk už je mrtvý. Ale kdyby nezemřel v mládí, tak by mu dneska bylo možná tak, nevím, 70-60 roku. No, je to Jimi Hendrix. Slavný zpěvák, kytarista. Proč zrovna on? Líbí se mi, jak zpívá, jak to prožívá, jak hraje, hlavně na kytaru, moc se mi líbí. A co plánuješ dále, ty osobní? Já dále, tak teďka nastupuju vlastně do 4. ročníku na konzervatoři, takže teďka bych ráda zmaturovala úspěšně, tak to je takový můj nejbližší cíl. Fajn, tak já ti děkuji, že jsi zastavila u nás ve studiu a přeju ti hodně štěstí do budoucna. Děkuji moc. A vám diváci opět na viděnou příště.